Velký rozruch vyvolala v Olomouckém kraji žádost tamního krajského radního pro školství Aleše Jakubce, aby školy odstranili ze tříd podobizny Miloše Zemana. Stalo se tak v reakci na milost, kterou prezident udělal šéfovi lesní správy Lány Miloši Balákovi, odsouzenému za ovlivňování veřejné zakázky. Velká část ředitelů škol v kraji s žádostí radního souhlasí. Jako o komunistickém přežitku hovoří mnoho lidí o věšení podobizen prezidenta ve třídách. Teď jejich odstranění žádá dokonce i olomoucký krajský radní pro školství Aleš Jakubec. Těch důvodů je velká řada, hromadilo se to a jeho proputinovská orientace, podpora totalitních režimů a v neposlední řadě podle něj bezprecedentní, těžko zdůvodnitelné a udělení prostě milosti člověku, který spáchal trestnou činnost jenom proto, že je zaměstnancem Lán, to mi skutečně přijde. Jde jako už arogance moci. Jakubec výzvu zveřejnil na svém facebookovém profilu a zatím prý nezaznamenal žádný hlas proti. Námi oslovení ředitelé dnes celou záležitost příliš komentovat nechtěli. Jak jsme ale mimo záznam zjistili, velká část škol už podobizny prezidenta nemá vedle tabulí dlouhá léta. Někteří mají na jeho místě Komenského, další jiné prý užitečnější školní pomůcky. My pana prezidenta v žádné třídě nemáme, jo, opravdu to ne, to si nedovedu představit. My ho nemáme celé volební období, co on je. Já jsem strašně ráda, že tady toto si ty školy řeší sami a zrovna v našem případě tady to není aktuální. Jakubec na svém profilu dokonce označil Zemana za zločince. Část zejména starších obyvatel ale prezidentovi stále fandí. Já si myslím, že ne. Nesundávat. Sundávat ne. Já chci, aby se to sundalo. Já sorry, jak živá Zemanovec. Takže co vám mám už říct? On je moc upřímnej, no. Je mi to úplně jedno. My jsme žádný fotky ani neměli, takže na škole. O tom, zda obrazy prezidenta ve třídách ponechat, u nás už mnoho let rozhodují ředitelé škol a je to čistě jejich pravomoc. Tomáš Petržela, CNN, Prima News.